Business Party. Příjemné odpoledne přeje Aleš Vyskočil a generální ředitel pojišťovny Simpla pan magistr Martin Šves. Dobrý den. Dobrý den. Životní pojišťovna Simpla je mladá pojišťovna, bude letos slavit 4 roky na trhu. Má spoustu zajímavých hesel, že zjednodušuje život v těžkých časech. Vedle toho také tvrdí, že má unikátní životní pojištění. Co se skrývá za tou unikátností? Za tou unikátností se skrývá několik věcí. V první řadě je to jednoduchost a srozumitelnost toho pojištění pro koncové klienty, protože dneska životní pojištění nebo obecně pojištění jsou složité produkty, desítky stran pojistných podmínek, které už sami o sobě klienty odrazují si přečíst vlastně, co si kupují, a z toho potom často pramení i nějaké nespokojenosti, protože ten klient neví, na co je pojištěný. Další unikátností je rychlost plnění, kdy opravdu díky moderním technologiím dokážeme klientům posílat peníze během dnů, řádově jsou to 1-2 dny. A třetí unikátní věc je garance pojistného plnění, kdy klientům v případech, které se standardně neplní, tak v našem případě škodní komise může rozhodnout o tom, zda peníze jim vyplatíme nebo ne. Ale jak je to třeba s vypovězením smlouvy? Mohu u vás vypovědět smlouvu? Já předpokládám, že založit si ji můžu prostřednictvím online, to znamená www.simplea.cz. Lze i vypovědět tu smlouvu? Každý klient má klientský portál, kde může provádět změny na smlouvě, může hlásit přes něj pojistné události a zároveň může tu smlouvu i vypovědět. Je to vlastně ještě jednodušší, než tu smlouvu si sjednat. A platí to jako u ostatních pojišťoven jednou ročně? A u nás může pojištění vypovědět kdykoliv. Mm-hmm. Hodně lidí si stěžuje, že pojišťovny neplní. Kde je chyba? Já si myslím, že vlastně nejčastější problém je v tom, že ty klienti vlastně vůbec neví, na co jsou pojištění. A je to právě dáno i tou složitostí té smluvní dokumentace, kterou si klienti prostě nečtou. Další podle mě faktorem je to, že často jsou ty klienti pojištění na malé pojistné částky, takže když se jim stane něco závažného, očekávají velké plnění, ale přijde jim pár desítek, stovek tisíc, které pro ně znamenají krátkodobé řešení. Já vám děkuji za rozhovor. V dnešní Business Party si se mnou povídal generální ředitel pojišťovny Simpla, pan magistr Martin Švec. Ať se vám daří, naschledanou. Naschledanou.